Smetanova síň ve studijní a vědecké knihovně Plzeňského kraje se letos na jaře začne rekonstruovat. Architektonicky zajímavý prostor, který v minulosti hostil celou řadu vynikajících osobností české a československé kultury, by se měl po rekonstrukci opět stát centrem kulturního dění v Plzni. Už 4 roky se rekonstrukce Smetanovy síně připravuje a nyní doznala finální podoby. Projekt z roku 2010 samozřejmě počítá s naprosto jinou technologií, zejména se to týká audia nebo videa, a proto bylo potřeba projekt znovu přepracovat a aktualizovat tak, aby se přizpůsobil stávajícím technologickým trendům. Změn v podobě zavedení nejmodernějších technologií bude hned několik. Nicméně architektonický ráz síně by měl zůstat zachován. Protože se snažíme udržet ráz interiéru z 50. let, který považujeme za hodnotný, a v tom duchu budeme i dále pokračovat. Velké změny se ovšem budou týkat právě technologií, což znamená té skryté části celkové rekonstrukce. Co jsme si v podstatě vymysleli za hlavní osu, je více účelovost tohoto sálu, takže samozřejmě budeme zde počítat s konferencemi, to znamená, budeme zde mít možnosti konat konference, ale i zaznamenávat a nahrávat konference. Instalována bude i indukční smyčka v podlaze pro neslyšící. Kapacita Smetanovy síně se sníží zhruba o 10 míst ze stávajících 80 na 70. To vyplývá z celkového konstrukce sedaček, které budou nové, budou pohodlnější, a chceme je dovybavit například i zásuvkami pro notebooky a podobně. Snažili jsme se zde v tomto prostoru připravit i takovou akustiku, aby zde mohli být nějaké menší koncerty, ale samozřejmě bude tady i taková akustika a taková promítací technika, že by se zde daly promítat i filmy, snad i ve 3D. Pódium tady zůstane a opět bude dovybaveno technologiemi. Pokud tam bude například předsednictvo, bude možné mít nějaký pult na ovládání prezentací stranou, stejně tak budou řešeny reproduktory, které budou skryty a budou umístěny po stranách plátna. Rekonstrukce začne letos na jaře, na podzim by mělo být hotovo. Financována bude z investičního fondu studijní a vědecké knihovny Plzeňského kraje. Celkově částka vyjde zhruba na 7 milionů korun. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.